Únorový Fašank, jedna z nejdůležitějších venkovních folklorních akcí, a prší. Pro organizátory to je přímo na zbláznění. Pořádat nebo nepořádat, zrušit nebo nezrušit. Nakonec se organizátoři Fašanku ve Velkých Bílovicích deště nezalekli, průvod nezrušili, jen jej zkrátili o některá zastavení. Nechyběli hadráci, smrtky, husar a spousta dalších a dalších. Jak to celé probíhalo, nám povyprávěl pan Zdeněk Omasta, člen kulturní komise. My teďka jsme tady v kulturním domě ve Velkých Bílovicích a je to vlastně finální zastávka té fašankové obchůzky, kterou jsme dneska po obědě absolvovali. Tak my začneme hezky od začátku. Kde byl sraz a jak probíhala obchůzka, protože nebylo úplně ideální počasí, takže co bylo v plánu a co nakonec se událo? Letos začal tak jako minulý rok trochu starostma, protože nám počasí úplně nepřálo, ale nakonec se to trošku umoudřilo, takže jsme obchůzku začali jsme na Myslivně tady a šli jsme vlastně 3 zastávky ke stárkám, potom jsme se zastavili u paní starostky a nakonec jsme šli na faru, kde jsme dostali požehnání a z fary rovnou teda na kulturní dům. Co se na každé zastávce dělo? Na každé zastávce samozřejmě pozdravíme hospodáře, majitele domu, který nám, když se mu ten průvod líbí, dá nějaké občerstvení. Potom následuje standardně tanec obchůzkový pod šable, při kterém hraje muzika a tancují vlastně zástupci jednotlivých, já můžu říct dneska generací, protože měli jsme tam zástupce z mateřské školy, ze základní školy, potom chasu, mužáky, o doprovod se starali taky mužáci, mužácký sbor, velegraďáci tady z Bílovic, takže opravdu bych řekl, že to byl průřez generací. Myslím si, že to plní ten smysl, který jsme chtěli, aby to mělo, a to je vlastně propojit generacemi tu obec a užít si ten den. Kdo i v dešti doprovázel průvod a kdo hrál? My jsme měli trošku speciální kapelu dneska, takzvaný štrajch. Já si myslím, že to k té fašankové obchůzce patří, protože štrajch se skládá z nejrůznějších nástrojů, muzikantů, kteří si chtějí zahrát, takže je to takový mix smyčcových, dechových nástrojů, harmoniky, ozembouchů, bubnů, ostatních věcí, a myslím si, že to přesně reflektuje to, že je to o tom, aby jsme se dneska bavili, aby to nebylo nějakým způsobem upjatý a aby jsme si to prostě užili. Za námi přichází zcela promočený fašankový průvod ve Velkých Bílovicích a přemísťují se do tepla a do sucha, aby pokračovali ve veselí. Nádherné i vtipné masky měli všichni připravené, ručně doma vyrobené. Některé tedy měli problém dostat se do dveří, například mopy. Šohajové i šohájci odtančili své poslední podšable na kulturním domě a museli se jít po těžké práci posilnit, protože co je na fašanku nejlepší? Na fašanku je nejlepší to, že pak bude ta následuje doba postu, kdy člověk bude se postit, takže proto to teď musí pořádně, ale pořádně si jako nahnat do zásoby, takže řízek, pivo, víno, gořálka, všecko jedeme, všecko máme a líbí se nám to. Závěrečné pochovávání basy patří k vrcholu celého fašanku a ve Velkých Bílovicích basu opravdu hodně oplakali. Propím tě, basičko, laciným rumem, loučím se, basičko, poslední zprávě. Letos je to 4. ročník a bohužel už nám 2. ročník po sobě propršel. Přesto si ty lidé masky připravili, přišli v nich, přišli tanečníci, muzikanti, zpěváci a všem patří velké poděkování, protože si toho velmi vážíme, že jich to počasí neodradilo a chtěli prožít příjemné odpoledne.